Ahoj, zdraví vás Mama Bet, vítám vás u mého nového videa a tohle video bude prank. Doufám, že mi už konečně vyjde. Dominik chtěl po mně udělat housku, tak já jsem ji udělala a já vždycky, když tady takhle vařím, tak on tady se mnou stojí a povídá si se mnou. A já se budu snažit ho ignorovat, prostě co mi bude říkat, tak já nebudu odpovídat, prostě ho budu úplně ignorovat. Tak jdeme na to. A já si tady schovám někam kameru, mám tady novou poličku, takže si myslím, že se toho nevšimne. Ale aby to... Ne, mě to padá. Vydržte, já něco najdu. Tak, doufám, že nás bude vidět. Dominiku! Dominik! Tady máš tu housku. Tady jsem ti udělala housku. Dobrý. Ale ne. Ale ne. Čá, třikrát. Čá je. Ale ne. Vaříš se s tím obalit, nebo normálně? Mami! Mám! Co děláš? Ty puzerat, ty jde! Plyneš! Ty jsi takový puzerat! Ty jsi puzerat! Plyneš! Oh, úplně mi až zima! Halo! Ty jsi zmetek! Co vaříš? Do čeho začal to? Do čeho začal? Ha? Haló? Co mám dělat, ty vole? Pojď mě ignoruješ. Já se dusím ani nepomáhat. Haló, co budeš vařit? Máte brzy lux? A ty odpovídáš! Ani, teď mi odpověď, nebo to vysypu. Ups, už jeden, už dva spadly. Odpověď! Odpověď! Máš 3 sekundy a přísahám, že to vysypu. 3! Aha, to je pilé ten! No, on to našel! Čaje, to jsi měl si odlít, když to jmenuji. Ty vole, tak já nevím, jestli to mám vydat. Hej! Tak to nevyšlo, lidi. Pojď si nehnala. No, vidíte to, jo. A tak já to uploaduju, no, dejte mi like. Já nejsem v tom tak dobrá, no. Tam je nemáš, prostě, děkuji za jídlo, no. Čaute.